speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítejte při poslechu série pořadů Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS, u kterých vás zdraví Vítek. V pořadí už 9. volby do Evropského parlamentu se budou konat od 23. do 26. května 2019. V Česku se bude volit teprve po 4. Volby se opakují každých 5 let. Česko má zastoupení 21 europoslanců. V našem speciálu u nás na svobodném vysílači projdeme různá odvětví, abychom zjistili, jaké jsou skutečné priority a cíle těchto kandidátů a co reálně chtějí nám jako českým občanům nabídnout, prosadit a tak dále. Můžeme vám také slíbit, že šetřit rozhodně nebudeme. A proto vítejte u poslechu série pořadu Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS. Dnešním hostem, který přijal pozvání a usedl ke mně k protějšímu mikrofonu, je Jana Pupavová, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí Svoboda a přímá demokracie. Paní Jano, vítejte u nás. Krásný večer přeju všem posluchačům svobodného vysílače. Začneme první otázkou, kterou dáváme pro všechny, ačkoliv se SPD totiž profiluje jako antibruselské hnutí, protibruselské hnutí. Vyberte jednu jedinou věc, co nám přineslo 15 let našeho členství v Evropské unii pozitivního. Myslím si, že největším přínosem pro Českou republiku je zapojení naší země do vnitřního trhu Evropské unie, které lze vyjednávat, ale i bez členství Evropské unie, si myslím. Přineslo nám zkušenost a poznání, jak snadno lze ztratit nabitou suverenitu a svobodu. Jakým způsobem to lze ztratit? Protože my jsme v roce 2004 vstupovali do Evropské unie s nějakými nadějemi, s nějakou perspektivou. Měli jsme pocit, že se staneme tom VIP členy toho golfového klubu, že už nebudeme podávat jenom ty míčky, ale že už rovnou budeme mít vtřímat v rukou i ty golfové hole a budeme hrát golf s těmi západními elitami, což se samozřejmě nesplnilo a byla to dost tvrdá deziluze, která nás potkala během několika let. Jakým způsobem lze lehce ztratit právě nabitou českou suverenitu? Ztratili jsme ji už? Myslím si, že z toho důvodu, že Evropská unie nám diktuje různé příkazy a nákazy, které vlastně Českou republiku a občany České republiky omezují. Jaké je hlavní motto vaší eurokampaně, se kterým chcete oslovit co nejvíce voličů, aby se s vámi stotožnili, abyste je dostala k tomu, aby se nakonec nechali takzvaně lidově řečeno ukecat k tomu, aby si našli cestu do volebních místností a zvolili třeba právě vás? Tak naše hlavní motto kampaně je Evropa národu a svobody. Hnutí SPD je jediná politická síla důsledně hájící zájmy České republiky. Já kandiduju především proto, abych chtěla podpořit zásadní změnu, aby volený Evropský parlament nebyl jen hlasovacím strojem, který schvaluje výmysly někým nevolené Evropské komise. Evropský parlament musí změnit svůj přístup k masové migraci, islamizaci a afrikanizaci Evropy. A to si myslím, že změníme jedině tehdy, že frakce v Evropském parlamentu, kde bude i naše strana, bude dostatečně silná. A když ne nejsilnější, tak alespoň tak, aby mohla nebo měla možnost zákony blokovat. Musím říct, že nekandiduju proto, abych kolaborovala s elitami Evropské unie. Proč myslíte, že zrovna vy jste tou pravou, která bude nejenom reprezentovat, ale hlavně hájit národní zájmy České republiky, že za sebou po volbách v Bruselu nezabouchnete dveře, že nezmizíte v labirintu chodeb bruselského parlamentu s několika set tisícovým platem na vašem účtě, když nemáte v podstatě politickou zkušenost? Jedna věc je, nebo jedna skupina tvrdí, že do Evropského parlamentu by měli kandidovat politici, kteří mají za sebou určitou politickou dráhu na to, aby měli jaksi pod palcem to zákulisí, věděli, jakým způsobem probíhají ty procesy, za něco lobovat, něco se pokoušet prosadit. Vy tohle nemáte. Nevím, jestli na komunální úrovni, i když teď jste byla nedávno zvolená právě předsedkyní oblastního klubu, myslím České Budějovice, že? Ale na komunální úrovni, na krajské úrovni, na parlamentní úrovni nic takového nemáte. Tak jak vám mají voliči věřit, že zrovna vy budete tou pravou, které se skutečně podaří něco prosadit? Já když jsem zmínila, že nekandiduju proto, abych kolaborovala s elitami Evropské unie. Ve volbách nejde o to, co chce nebo si přeje jednotlivec. Důležité je politické uskupení nebo strana, která jej podporuje. A já budu beze zbytku podporovat a naplňovat program a stanovy našeho politického hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura.
A nejen to, naše hnutí je součástí velké skupiny pronárodních stran, které reprezentují národy celé Evropy. Například hnutí pro Evropu národů a svobody, zkrátka ENF, je jednotnou politickou reprezentací a jednotlivé cíle ve volbách do Evropského parlamentu reprezentují Francouzská národní fronta, Svobodná strana Rakouska, Belgický vlámský zájem, Italská liga severu a České hnutí Svoboda a přímá demokracie. Zkuste se posluchače nebo posluchačům trošku představit, jaká je vaše dosavadní práce, kterou chcete obhájit, anebo řekněme podepřít vaší kandidaturu do Evropského parlamentu, tak abyste lidem mohla garantovat, že nebudete pouze jaksi řečnit, dělat si PR, ale hlavně kopat za národní zájmy České republiky. Tak jak jsem řekla, na činnosti SPD se podílím od začátku existence našeho hnutí. Od roku 2015 jsem členkou hnutí SPD a společně se současným poslancem panem Miroslavem Roznerem jsme v roce 2015 objížděli všechna okresní města Jihočeského kraje a setkávali se s lidmi, kteří se do našeho hnutí registrovali. V tuto dobu jsem byla oblastní koordinátorkou pro okres České Budějovice. V současné době, jak jste řekl, jsem byla naší základnou zvolena jako předsedkyně oblastního klubu Českých Budějovic a mám tak možnost nejen bezprostředně pracovat s členskou základnou a občany, ale zároveň se podílet na práci celého Jihočeského kraje. Vzhledem k tomu, že mám dvě dcery a právě ony jsou pro mě velkým motorem, tak chci právě pro své děti bezpečí a jistotu. A nejen pro ně, ale i pro ostatní. SPD byla a je právě díky svému programu jediná rozumná volba. Od programu, se kterým se absolutně ztotožňuji, nikdy neuhnu. Před SPD jsem nikdy, musím zdůraznit, nikdy nebyla členkou žádné jiné politické strany a ani jiného politického hnutí. Tím se snažím říct, že Česká republika je pro mě na prvním místě. Tak to je a vždy bude. Tím, že jsem souhlasila se svojí kandidaturou do Evropského parlamentu, když jsem byla zvolena naší regionální klubem Jihočeského kraje s plnou podporou členské základny, jsem také souhlasila s tím, že posílím frakci ENF. Kdybychom měli rozvést tu naší debatu i na konkrétní záležitosti týkající se Evropské unie, tak bychom mohli zabrousit třeba na euro. Totiž ČSSD navrhuje, aby Česko co nejdříve vykročilo k přijetí eura. Země by podle sociálních demokratů měla po volbách vstoupit do mechanismu směnných kurzů, který je předstupněm pro zavedení jednotné evropské měny. Pokud jste hovořila o vašich dvou dcerách, chtěla byste, aby i oni platili eurem? Určitě ne. Chtěla bych, aby moje dvě dcery nebo i vlastně ostatní občané České republiky i nadále platili českou korunou. My jsme se ale naším vstupem v rámci našich vstupních dohod zavázali k přijetí eura. Takže jakým způsobem vy chcete vlastně v Europarlamentu vyvázat Českou republiku z této povinnosti přijmout euro? Takže když pomenu, že je možné z dohod vždy vyjednat výjimku, například k přijetí eura, si myslím, že si výjimku vyjednala i Velká Británie, tak my bychom mohli trvat například na právu veta, které jsme měli při vstupu do Evropské unie a o dalších příkladech, které Evropská unie změnila od našeho vstupu, jsme již hovořili. Proto i my máme právo na změnu dohod. Zkuste nám tady ve stručnosti objasnit, my jsme si tady představili, jakým způsobem jste fungovala v SPD, že nejste žádnou politickou turistkou, která by vystřídala mnoho stran předtím, než zakotvila právě v SPD, což mnozí voliči budou kvitovat s pochvalou, bez pochyby. Ale kdybyste nám mohla ve stručnosti objasnit vaši představu o tom, jak by měl podle vás fungovat nejenom Evropský parlament, ale i další evropské instituce, evropské orgány, anebo co byste chtěla vy vykonat jako první kroky v případě, že byste se stala evropskou poslankyní? Tak určitě prvním krokem pro mě a naše poslance a celou frakci Evropa národů a svobody bude mimo jiné působit ve výboru pro ústavní záležitosti, v němž bychom jsme se chtěli zasadit o zásadní reformu fungování Evropské unie jako celku. Zejména bychom chtěli zastavit posilování pravomocí Evropské unie na úkor členských států a vrátit Evropskou unii zpět v čase tak, aby Brusel fungoval výhradně jako servisní, efektivní a štíhlý aparát zajišťující fungování společného trhu, kterému diktují členské státy a ne bruselští úředníci. My nechceme v Bruselu politický aparát, který nařizuje členským státům například kvóty pro uprchlíky. To je pro nás naprosto nepřípustné. Zasahování do suverenity členských států. Pokud můžeme jako země plná šikovných, schopných lidí a otevřená exportní ekonomika z ničeho v rámci Evropské unie skutečně profitovat,
pak je to právě fungující společný trh s minimalistickým levným zázemím v Bruselu, které bude poslouchat nás a ne opačně. Já kandiduju do Evropského parlamentu, abych hájila zájmy českých občanů a pomáhala naší ekonomice. Pro mne bude komunikace s občany i českými firmami velmi důležitá. Legislativu bych chtěla určitě konzultovat s českými profesními asociacemi zastupující české podnikatele, stejně jako s asociacemi zastupující české občany či české spotřebitele. Abychom mohli společně zastavovat smršť nesmyslných legislativních návrhů, kterými nás bude chtít komise zcela jasně nepochybně zaplavovat. Současně budu samozřejmě pozorně naslouchat přímo občanům, s nimiž bych se chtěla intenzivně osobně potkávat. Plánuji pořádat besedy, přednášky, poslanecký dny a tak dále, protože chci lidem co nejvíce naslouchat, chci tu být pro ně. Ostatně to je elementární funkci poslance Evropského parlamentu, být hlasem svých voličů v Evropském parlamentu. Nekladete si toho na hřbet příliš mnoho? Myslíte, že to budete stíhat takový počet nebo takové v podstatě množství úkolů, které jste si vytýčili? Jako možné v případě, kdy budete zvolena? Z toho důvodu vlastně jsem kandidovala nebo kandiduju do Evropského parlamentu a vím, že to určitě bude těžké, bude to pro mě nová zkušenost, nová práce, ale budu se o to snažit, abych to stíhala. Jak vlastně vnímáte Evropskou unii? Dnes Evropská unie je skutečně cool mezi lidmi. My jsme si pověděli, co chcete dělat pro, řekněme, zvýšení důvěry Čechů v evropské instituty, evropské orgány, instituce, ale co chcete dělat pro to, abyste zvýšila zájem Čechů o samotnou Evropskou unii, abyste vysvětlovala lidem důvody, proč je Evropská unie jaksi dobrou, proč nám má být Brusel blíže, protože Brusel je vzhledem ke své dálce, vzdálenosti, agendě velmi vzdálený potřebám běžným starostem občanů jednotlivých států spíše Evropské unie a proto se prostě vyplatí k eurovolbám přijít. Proč se to vyplatí? Ano, máte pravdu, Evropský parlament má u našich občanů velmi malou prestiž. Je to zapříčeno tím, že lidi své poslance nebo europoslance neznají a ani nezajímá, čím se zabývají. To bude také jeden z mých hlavních úkolů, který by jsem chtěla společně se svým týmem a občanskou veřejnost pravidelně informovat. Budu samozřejmě informovat nejen o činnosti Evropského parlamentu, jehož pravomoci jsou velmi malé, ale velmi kriticky budu také hodnotit činnost občany nevolené Evropské komise. Vy jste se zmínil, že pravomoci Evropského parlamentu jsou velmi malé. Proč tam chcete tedy kandidovat? Chci kandidovat do Evropského parlamentu z toho důvodu, aby nesmyslné nařízení, popřípadě, jestli mohu říct i diktát, který vlastně omezuje Českou republiku, popřípadě i jiné členské státy, ale mně se jedná teda o Českou republiku, aby jsme mohli zastavit, popřípadě nějak zbrzdit tyto nařízení. Lidé dnes Evropskou unii vnímají jako centralizovanou instituci, která nás sešněrovává normami, vyhláškami, nařízeními a od toho se odvíjí nechuť Čechů vůbec v eurovolbách hlasovat. Proč tedy do toho jdete vy? Vlastní prestiž si tím asi příliš nezvýšíte. Co třeba vaši přátelé, kamarádi, když se dozvěděli, že jste se rozhodla kandidovat do Evropské unie? Asi z toho příliš velkou radost neměli, že? Tak, mým zájmem není napravovat prestiž Evropské unie. Mým zájmem je pracovat v Evropské unii ve prospěch naší země. Prestiž Evropské unie se bude napravovat velmi těžce. Pokud budeme i nadále pokračovat tím směrem, který stále kráčí, to znamená příkazy, zákazy, nařízení. A mým cílem hlavně v Evropské unii bude, když naše frakce bude dostatečně silná. A jak jste již se mě ptal o mých přátelích, tak musím říct, že mám velkou podporu ze strany svých přátel, jelikož mají nebo bydlím ve městě, které je přibližně tak kilometr od rakouských hranic. A lidé vlastně u nás vědí, co se v Rakousku děje v rámci migrantama a takovýhle, takže tu podporu od nich doufám, že budu mít nebo že mám. Kdybyste měla právě zhodnotit kontrast mezi Rakouskem a Českou republikou z pozice tedy přístupu k Evropské unii, jakým způsobem lidé vnímají třeba i Rakousko, jakým způsobem lidé vnímají životní jistoty v Rakousku v přímé kontradikci s migrační krizí. Jak byste to hodnotila v podstatě? Je Česká republika výraz lepší cestou než Rakousko v pozice tedy migrační krize a přijímání migrantů, azylových zákonů a tak dále? Myslím si, když budu vlastně hodnotit nebo budu hovořit o vlastně svých kamarádech, který v Rakousku mám, tak Rakušané nebo rakouští obyvatelé jsou nebo velice nešťastní z toho důvodu, že v Rakousku je mnoho migrantů, kteří vlastně si tam dovolují různé věci, že jo. Nebudu se zmiňovat ani jaký. Ale chtěla bych říct hlavně to, že prostě my nemáme v České republice takové sociální dávky například, jako je v Rakousku, takže tím pádem migranti nebo tyhle ty uvozovkách
nechci říct nepřizpůsobiví, nechtějí k nám do České republiky, ale zůstávají v Rakousku, kde mají větší sociální dávky, větší příspěvky a takovýhle. Jezdí právě do České republiky na dovolenou a za nějakými kratochvílemi právě díky tomu, že mají v Rakousku vyšší sociální dávky a u nás levnější šanci je využít. Ano, musím říct, že máte pravdu, že je to tak a spousta vlastně mých kamarádů je nespokojená s tímto přístupem, že vlastně tito občané, kteří vlastně jsou v Rakousku, převážně muži, mají veškeré sociální dávky, veškeré výhody, to, které rakouští obyvatelé nemají. SPD je antimigrační strana a protibruselská strana. Do voleb vstupujete s cílem referenda nebo vypsání referenda o vystoupení, respektive o setrvání v Evropské unii. Jak toho chcete dosáhnout z pozice europoslankyně? To chcete přesvědčit Evropský parlament, aby odhlasoval návrh o Chexitu, i když je jasné, že Evropský parlament nemá žádnou zákonodárnou iniciativu. Europoslanec pouze schvaluje legislativu, různá nařízení a tak dále z pera nebo z pozice ze strany Evropské komise, která právě tyto nařízení, směrnice a tak podobně vyrábí, produkuje a dává je potom ke schválení europoslancům. Samozřejmě, že nejsme tak naivní, ale jak chcete dostát vašemu slibu vyjádřit nesouhlas Bruselu v podobě vystoupení z Evropské unie? Otázka Chexitu. Chtěla bych sem vlastně říct, že naše strana se jmenuje Svoboda a přímá demokracie a tudíž bychom nikdy nedovolili rozhodnout ohledně členství v Evropské unii bez mandátu občanů České republiky, tedy výsledku závazného referenda. Pokud jsme do Evropské unie vstoupili na základě referenda a přitom jsme se členstvím v Evropské unii neměli žádné zkušenosti, tak nevidím důvod, proč bychom po nabytí zkušeností a tak daleko vyšší kompetentnosti občanů nemohli v referendu znovu rozhodnout. Jaký tedy čeká osud vaší petici pro vypsání referenda o vystoupení z Evropské unie, které se neslučuje s vaším úsilím o reformu Evropské unie zevnitř nebo o změnu Evropské unie zevnitř? Chcete tedy stále vypsat referendum o vystoupení z Evropské unie, dát lidem tu volbu, ale v podstatě vy netvrdíte, že chcete vystoupit z Evropské unie. Vy chcete pouze vypsat referendum. Jak jsem mi řekla na začátku, jsem členkou hnutí SPD, což je Svoboda a přímá demokracie a plním její program. Na programu se podílejí všichni naši členové, čekatelé, příznivci a je samozřejmé, že pokud budu europoslankyni, budu moci náš programový bod zviditelňovat nejen v České republice, ale i po celé Evropě. Referendum je součástí vnitřní politiky České republiky, kterou řeší naše vedení a naši poslanci. Pokud bychom měli uvažovat o vystoupení z Evropské unie, s jakými zeměmi bychom měli budovat spojenectví, ekonomické, hospodářské vazby, aby ten přechod a roky poté byly co nejhladší a aby se určitý krátkodobý propad životní úrovně obyvatel neodrazil ve snížení kupní síly Čechů, jak se s tím straší v rámci Velké Británie v podobě Brexitu, že oni se nemohou na něčem dohodnout. Evropská unie má nějaké požadavky ve směru tedy Británie, jakým způsobem by chtěla dosáhnout určitých dohod, na základě kterých Velká Británie vystoupí z Evropské unie. Velká Británie to neakceptuje, Theresa May s Jeremym Corbynem mají pořád vnitřní záležitosti, vnitřní dohody. Je to velmi složité, ale tohle bývá tím tradičním strašákem pro unijních stran nebo skupin. Tak jak potom postupovat po vystoupení z Evropské unie? A máte pravdu, o vystoupení jednotlivých států nerozhodují poslanci Evropského parlamentu, ale jednotlivé státy, které by měly rozhodovat na základě vůle svých občanů. Mým úkolem a kolegů bude, aby Evropský parlament i Evropská komise rozhodovali tak, aby nevyvolávali v zemích Evropské unie rozpory. V rámci SPD se postaráme o to, aby naše politika v Evropském parlamentu a na domácí scéně byla jednotná, koordinovaná a abychom mohli pružně a důrazně reagovat na jakýkoliv tlak ze strany Evropské unie a adekvátně na něj odpověděli. A jak jste se mě ptal na rovnocenné spojenectví, tak rovnocenné spojenectví musíme budovat se všemi zeměmi a národy Evropy bez výjimky. Teď mě napadla tak trošku taková zákeřná otázka, co kdybychom vystoupili z Evropské unie, vypsali referendum o vystoupení z EU, to by se vydařilo více než 50%, i v rámci kvóra, které by bylo 50%, tak bychom vystoupili z Evropské unie po 2, po 3 letech vašeho mandátu, europoslaneckého mandátu. Rezignovala byste potom na post europoslankyně, protože byste to neměla opodstatnění. Tak určitě, kdybychom asi vystoupili z Evropské unie, tak že už bychom neměli žádný zásah do té Evropy nebo nebyli bychom součástí Evropského parlamentu.
nebo Evropské unie, takže určitě bych musela rezignovat, ale nevěřím tomu, že se tato situace během 3 let uskuteční, nebo že se toto stane. Takové trošku sci-fi, ale tak. Podle Českého statistického úřadu v roce 2016 mířilo do Evropské unie 83,6% českého exportu. Nestratili bychom právě vystoupením z Evropské unie více, než získali? A z tohoto podílu nejvíce do Německa, vzhledem k tomu, že obchod s firmami na území České republiky pro země Evropské unie velice výhodný, nepředpokládáme, že by se svých zisků vzdali. Takže i nadále, že bychom vyváželi. No, na Němci by se určitě nedistancovali nějakým způsobem, nebyli bychom v nějaké vzduchové kapse nebo bublině ve středu Evropy. Myslíte, že můžeme těžit právě z toho, že jsme transitní zemí v srdci Evropy? Myslím si, že ano. Že to je naše výhoda. Hovoří Jana Pupavová, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie. Svobodný vysílač je vaším společníkem dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Eurovolby z Ostrava 2019. Písnička je na cestě a po ní pokračujeme dále. Hezký večer. Příjemný dobrý večer. Písnička nám dohrává, tak jsme tu zpátky. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte stále Svobodný vysílač, od kterého vás zdravíme. A naší společnicí, která je naším hostem dnes, je Jana Pupavová, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí Svoboda a přímá demokracie. Jano, vítejte ještě jednou u nás. Vítejte také. Kritici Evropské unie mají za to, že Evropská unie se příliš centralizuje a demokratické principy dobrovolného přijetí zákonů z Bruselu jsou vymáhané sankcemi, pokutami za jejich případné nepřijetí do národních legislativ. Stále více pravomocí bývá přenášeno do centralizovaného Bruselu. To těžiště moci bývá přenášeno ve směru tedy z národních vlád do centralizovaného Bruselu. Pokud budete sedět v lavici Europarlamentu, co vám Česko získá pro ochranu našich národních zájmů? Jednoduše, čím nám budete platná? Ano, asi je vám jasné, že jedinec, nebo i občanům České republiky, že jedinec v parlamentní politice nezmůže sám nic. Proto budeme součástí frakce Evropa národů a svobod, které sdružuje strany s podobnými programy tomu našemu. Lídrem je ministr vnitra Itálie Matteo Salvini a v rámci této frakce budeme hájit naše národní zájmy. Určitě víte, že například komisař ve jmenované funkci neboli komisi jen schvalován a ne navrhován Evropským parlamentem. Předpokládáme a relevantní evropské průzkumy to naznačují, že naše frakce bude druhá nejsilnější. Tím budeme moci naše národní zájmy hájit o to víc. Někteří totiž tvrdí, že Evropská unie stále více omezuje naše svobody. Evropská unie ale zaručuje volný pohyb zboží, osob, služeb a kapitálu. Jsme součástí Schengenu, takže padly vnitřní hranice. Česká ekonomika je výrazně proexportně orientovaná, jak jsme si zmínili. 83,6% exportu jde do zemí Evropské unie. V čem spatřujete to konkrétní omezování osobních svobod? Evropská unie popírá mimo jiné dvě základní svobodní myšlenky, nebo dvě základní své myšlenky. Hlásá sice jednotu a rozmanitost, ale v praxi rozmanitost popírá a dále je založena na principu subsidiarity. To znamená, že by mělo být rozhodováno tam, kde je to nejúčinnější. Ale Evropská unie svá rozhodnutí a řízení centralizuje, tedy činí pravý opak toho, co by mělo být jejím základem a posláním. Například nám diktuje, co kde a kolik může stát, kolik čeho se může vyrábět. Uveďme si třeba konkrétní příklad pěstování cukrové řepy a její zpracování. Závody jsme museli zavřít, tím jsme ji přestali pěstovat i vyrábět. A těch příkladů je i mnohem více. Například naše tradiční plodina brambory v současné době v obchodech stojí jako banány. A myslím si, že je to způsobeno přímým záměrem velkých států, které dotace zvýhodňují jejich výrobce, kterým následně naši zemědělci nemohou nikdy konkurovat. Když se podíváme na ty 4 základní definice volného pohybu osob, zboží, služeb a kapitálu, tak když se podíváme na volný pohyb osob, tak v celé Evropské unii jsou už miliony Arabů, miliony migrantů, kteří se i v nové změněné reformované Evropě budou tak moci pohybovat stále a volně. Nemluvíme o migrantech z Afriky, ale o migrantech, kteří už v západních zemích Evropy už žijí, mají tady svoje děti a mohou volně přecházet hranice po Evropě, byť bez diktátu Bruselu například. Tak jak chcete zaručit bezpečnost českých občanů, když vám nevadí volný pohyb přes hranice na to, abychom neprováděli kontroly na hranicích, jako to třeba dělá Maďarsko? Tak v současné době je prvořadým úkolem bránit vnější hranice Evropy. Pokud ji neobráníme a počty nelegálních migrantů začnou ohrožovat jednotlivé státy, tak se přikloním k dalším opatřením a třeba i k pasovým kontrolám, pokud by se ukázaly jako nezbytné pro bezpečnost občanů, našich občanů.
Ono vždycky, když nás západní lídři začnou krmit báchorkami o tom, jak nějaká země potřebuje evropské hodnoty, západní lidská práva, svobodu, demokracii, tak si vždycky vzpomenu na Libii. Libie asi není dnes žádnou demokracií. Irák také není dnes žádnou demokracií. Jemen asi také není příliš demokracií. Rozdělený Súdánu taky asi není příliš nějakou demokracií. To jsou právě ty stopy západních intervencí a jejich snad o implementaci demokracie, lidských práv, evropských hodnot a tak dále. Tak sami vidíme, že situace v těchto zemích se nikdy nezlepšila po tom, co se západní koalice domnívaly, že uzrál čas na takzvané osvobození nějakého státu v západním stylu. Evropská unie se přímo podílela na demontáži a destrukci rozbití těchto zemí, ze kterých do Evropy nyní proudí migranté. Tak proč myslíte, že bychom je neměli přijímat, když se Evropská unie předtím podílela na rozbití jejich států? Naše hnutí je realistické a vychází z reálných skutečností a přání občanů. Naši občané si nepřejí problémy s pohybem v rámci Evropy a pokud tedy nějaký migrant má řádné povolení, je prověřen a chová se podle evropských tradičních norem, nechť má i on volný pohyb. Ale jsme zásadně proti pohybu po Evropě nelegálních migrantů. K tomu chceme posílit vnější ochranu hranic, například tak, jak chrání své území Spojené státy americké, Austrálie, Japonsko. Prostě nechceme, aby nelegální migranti prolomovali hradby Evropy. Česká republika je ve středu Evropy, jsme součástí Schengenu, ale pohlíženo optikou nebezpečí v rámci migrační krize. V jakém konkrétním okamžiku byste byla ochotná hlasovat pro obnovení pasových kontrol na hranicích jednotlivých evropských států, aby se po starém kontinentě nemohli volně prohánět potenciální migranté, potenciální teroristé? Tak co by se muselo stát, abyste proto hlasovala v případě, když už vnější hranice Evropské unie z pozice tedy Frontexu nejsou tak příliš chráněné? Už těch migrantů tady máme několik milionů, takže tu nastalou situaci musíme už řešit z pozice tady jednotlivých států. Určitě, jak již jsem řekla, v současné době prvořadým úkolem bránit vnější hranice Evropy. Pokud je neubráníme a počty nelegálních migrantů začnou ohrožovat jednotlivé státy, potažmo Českou republiku, tak se přikloním k dalším opatřením, jako je i třeba ta pasová kontrola. Není podle vás počet 21 českých europoslanců moc malý na to, abychom vůbec někdy něco prosadili, jakýsi vágní příslib jakéhosi potenciálního spojenectví, s kým si je v podstatě jenom trapné opíjení rohlíkem českých voličů? Jaké pak opíjení? Vždyť vlastně my spolupracujeme se stranami již dlouho a těma spřátelnýma stranama, jak jsem řekla, je Národní fronta, Svobodná strana Rakouska, Belgický vlámský zájem, Italská liga severu a Francouzská Národní fronta. Podíváme se na Lisabonskou smlouvu, která byla přijata v roce 2009 po velkých peripetích. Přijetím Lisabonské smlouvy se devalvoval náš hlas, kdy jsme ztratili právo veta jednak, zatímco dnes se hlasuje takzvaným poměrným systémem, čili jsme přehlasovávání velkými státy Evropské unie. Souhlasíte s tímto hlasováním, kde už v podstatě nemáme takový vliv v Evropské unii? To je jeden z úhelných kamenů, který nám na současné Evropské unii vadí. Je to jiná Evropská unie než ta, do které jsme vstupovali a ve které platilo jiné primární právo než to současné. Co kdybych ale namítl, že kdyby ve vaší straně bylo 50 lidí a každý by měl právo veta, tak byste se asi brzy na ničem nedohodli. Takže není poměrný systém jakýmsi přirozeným vývojem rozrůstání Evropské unie. Čím více členů, tím horší samozřejmě je docílit nějaké jakési dohody. To právo veta by brzdilo nějakým způsobem rozhodovací mechanismus Evropské unie jako celku. Nemůžeme porovnávat stát s politickým hnutím. My jsme politické hnutí, které združuje lidi stejným myšlenkovým programem. Přesto každý může uplatnit výhradu k činnosti, pokud tato činnost je v rozporu se základním zákonem každé strany, a to jsou její stanovy. Každý občan nebo každý člen, který vstupuje, ví, jaké jsou vždy stanovy. Ale Evropská unie své stanovy v podobě zákonů, nařízení a zákonů neustále mění a děje se tak bez souhlasu obyvatel jednotlivých zemí. Provádí to nevolené jmenované orgány. Ještě jednou opakuju, co jsme schvalovali v celostátním referendu při vstupu do Evropské unie již neplatí a naopak vše se diametrálně liší. My jsme se to bavili právě o frakci ENF v Evropském parlamentu, ke které by se chtělo připojit SPD v případě, kdybyste se dostali do Evropského parlamentu. V Europarlamentu se vytvářejí samozřejmě určité frakce, které prosazují jednotnou myšlenkovou ideovou platformu, řekli bychom. Nemyslíte si ale, že tyto frakce jsou vytvářené pro snažší práci lobbystů k tomu, aby mohli jenom pohodlně obcházet předsedy těch frakcí a přesvědčovat je pro jejich zájmy?
Nemusí se obtěžovat procházením nebo obcházením všech europoslanců, stačí obcházet pouze ty předsedy těch jednotlivých frakcí, protože je to jednotný kolos, mašinérie, všichni potom hlasují tak, jak řekne předseda místopředsedové té dané frakce. I ten počet europoslanců je diskutabilní, zda jich tam má být opravdu 751, zda třeba i polovina by nestačila. To je na jinou diskuzi, ale jak vnímáte tedy ty frakce v europarlamentu? Jsou lepší pro prosazení některých zájmů, ale vzniká tam větší riziko právě té korupce nebo lobbyismu? My určitě, nebo my chceme, nebo budeme ve již zmíněné naší frakci Evropě národů a svobod v Evropském parlamentu a nebudeme v tom přesvědčování dalších europoslanců sami. Je tam například frakce, která se jmenuje jako naše hnutí Svoboda a přímá demokracie. Je tam také frakce, kde doposud byli britští konzervativní poslanci, evropští konzervatisté a reformisté. Tam vedle Britů je také z České republiky Občanská demokratická strana, ale tato skupina se pravděpodobně po volbách rozpadne. Myslím si, že vlastně... Tak víte, to predikujete, nebo to je váš odhad? To je docela zajímavé, protože mnozí by si to přáli jistě, bez pochyby. Tak přání může být, doufání taky. Ale myslím si, že my vstupujeme vlastně do toho Evropského parlamentu společně, jak jsem řekla, s Evropou, nebo do frakce Evropa národů svobod a máme společné přání, nebo společný programový bod a ten si myslím, že když budeme dostatečně silní, tak můžeme něco ovlivnit, různé zákazy, příkazy, diktát Evropské unie. Hmm. Takže si myslím, že ne. Jak se filtrovat ten soubor hrůzných nařízení z Evropské komise, z pozice Europarlamentu. Stále se tu hovoří o silné vyjednávací pozici v rámci seskupení zemí Vyšegrádské čtyřky. Slovensko už přijalo euro v roce 2010. Robert Fico ani Petr Pellegrini se opakovaně vyjadřili, že jim nevadí hlubší integrace do Evropského parlamentu, nebo respektive do Evropské unie. Nyní tam byla zvolená na Slovensku Zuzana Čaputová, což také symbolicky něco svědčí v pozici tedy nastračené marionety, někdo to takto může vnímat i neziskových organizacích, ve kterých ona působila, v neziskové organizaci Via Juris, která přijímala dary od George Sereše. Takže jak silný je ve skutečnosti podle vás mandát V4, zemí V4? Ano, mandát zemí V4 není tak silný, jak naznačujete. Když si vlastně sílu přepočítáme na počet hlasů v radě, kde zasedají premiéři a k dílčím otázkám příslušní ministři, tak síla V4 je přibližně 16% v počtu hlasů 58 ze 345. Takže vidíte, že reálnou sílu V4 nemá. Tak vidíme, jaké malé státy proti velkým, nebo že malé státy proti velkým nemají podle pravidel Evropské unie žádnou sílu. A jak budeme dále postupovat, nebo jak bude dále postupovat Slovensko, je záležitost těch blížících se parlamentních voleb a myslím si, nebo a rozhodnutí občanů. Když se to bavíme právě o té síle vyjednávací pozici a hlavně síle po součtu europoslanců v rámci zemí V4, to já mám rád, to jsou čísla to mám rád, protože na těch si můžeme vykalkulovat opravdu tu z pozici bez nějakých, řekněme, omáček a poznámek kolem. Takže Německo má 94 europoslanců, Francie 76, dohromady mají obě země 170 europoslanců. Takový malý superstát. A když vezmeme země V4, Polsko má 51 europoslanců, my s Maďarskem schodně po 21 europoslancích a Slovensko 13 europoslanců, dohromady 106. Jak chcete jako europoslankyně docílit toho, aby Evropská unie neupřednostňovala zájmy Německa a Francie se 170 europoslanci, ale vnímala rovnoceně i menší státy, třeba takové státy, které mají dohromady 106 europoslanců. Můžeme připočítat třeba i Rakousko, ale pořád je to málo. Mm-hmm. Tomu, co říkáte, se vlastně v současné době nebo v současné podobě Evropské unie vůbec nedá zabránit. Nevíc jen připomínám, že v tichosti, že po dlouhé přípravě před měsícem přijalo Německo a Francie mezistátní smlouvu. O cílech, po případě tajných doplňcích, můžeme jen spekulovat, ale cíl je jasný, ovládnout veškeré dění v Evropské unii těmito dvěma státy. Proto vlastně my vstupujeme do frakce Evropa národů svobod a doufám, že budeme mít, nebo naše frakce bude dostatečně silná, abychom mohli ovlivnit nějaký diktát Bruselu. Myslím si, že v Evropském parlamentu, pokud se dostaneme do Evropského parlamentu, což doufám, že ano, budeme muset společně vlastně, nebo když se staneme součástí té frakce ENF, tak jelikož máme stejný programový body nebo stejný názory v rámci světa nebo v rámci programu, tak doufám, že
společně najdeme i diskuzi na různá témata nebo různé kompromisy. Takže já, pokud se dostanu do Evropského parlamentu, tak určitě chci, aby... Jsme docílili společných zájmů na půdorysu. Společný zájem. Nezdá se vám, že do Evropské unie odvádíme tolik, že jakékoliv navyšování rozpočtu třeba do fondu Evropské unie je už jaksi nepřijatelné, když se tady budeme chvíli pozastavovat nad tím, kolik vydáme do Evropské unie, do Evropské pokladnice, do bruselské pokladnice, kolik zpětně potom získáme, potom se můžeme samozřejmě i bavit za ty peníze, které zpětně získáme, tak zaslouží ku prospěchu všech občanů České republiky nebo jenom na vykrmení několika desítek neziskovek, které jsou tak šikovná, ty dotace si dokážou jaksi nasměrovat na svou adresu. Tak abychom se do toho nezamotali, tak myslíte, že je to poměrné ten systém, kolik vydáváme do bruselské pokladnice, kolik zpátky získáváme? Jak byste to chtěla upravit? Myslím si, že Evropská unie je výhodná pouze pro, jak jste řekla, neziskové organizace nebo pouze popřípadně nějaké podnikatele, kteří z Evropské unie čerpají různé dotace ve prospěch svých vlastních zájmů. Ale myslím si, že většinou tyhle zájmy převyšují zájmy podnikatelů než zájmy občanů České republiky. Samozřejmě, abychom byli spravedliví, tak musíme uvést na pravou míru skutečnosti různých inovací, vědeckých výzkumů a tak dále, na které samozřejmě proudí také dotace. Jde to spíše o ten princip objektivního procesu z pozice neziskových, takzvané občanské společnosti, jak se dnes říká vzletně, to znamená neziskové organizace. Ale mnozí namítají, že dotační tituly Evropské unie jsou jakýmsi svorníkem, který drží státy Evropské unie pohromadě. Ještě pohromadě jsou poplatkem, který platí bohatší země těm chudším zemím, aby se k ním lidé z těch chudších zemí nestahovali za prací. My jsme tu právě měli embargo, myslím, že Francie je dokonce i Německa po našem vstupu do Evropské unie, co si vzpomínáme od roku 2004 do 2009, kdy zakazovali našim pracovníkům ucházet se o pracovní místa právě. Myslím, že 5 let po našem vstupu ještě do Francie a do Německa, báli se tam polských instalatérů, českých zdravotních sester a tak dále. Tak myslíte, že ty dotace mají nějaký vliv na soudržnost Evropské unie? Myslím si, že ne. Když jsme se bavili v rámci těch dotací a různých regulací, přeregulovanosti Evropské unie, která brzdí přirozený vývoj podnikání a nějakým způsobem spolužití občanů, tak když se podíváme na volný pohyb kapitálu, který vyvádí z České republiky stovky miliard korun ročně, počínaje zisky bank přes vodárny až po supermarkety a potravinové řetězce. Máme tomu rozumět tak, že vaše představa je, že kapitál lze volně vyvádět a odvádět z jedné země do druhé, přelévat ho, jednu zemi ožebračovat a chudnout, zatímco druhá země funguje jako bankovní přístav s nulovými daněmi. Protože o čem jiném vlastně volný pohyb kapitálu je? Tak v úvodu besedy jsme si řekli, že nejsme proti volnému pohybu kapitálu. Jsme proto, aby zisk vytvořený v té které zemi byl v této zemi zdaňován a volně se mohou pohybovat podle přání vlastníka jen zdaněné peníze. Za první republiky jsme měli zákon, který nařizoval všem podnikajícím firmám na našem území, že zde také museli mít své sídlo. To bychom rádi zavedli i v celé Evropě. A mimochodem, jsme také proti fungování daňových rájů v různých podobách. Například, jak to zavedl pan Juncker, když byl ministerským předsedou v Lucembursku pro Lucembursko. V Lucembursku pil víno a v Evropě jako předseda komise káže vodu. A teď pije koňák, mimochodem. Jana Pupavová, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí Svoboda a přímá demokracie, je naším dnešním hostem v Eurovolvi Zostra 2019 na svobodném vysílači CS, o kterého vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní se vrhneme do posledního vstupu našeho rozhovoru. Hezký večer. Tak máme po písničce, takže jsme to zpátky. Zdraví vás Vítek na svobodném vysílači. Posloucháte Eurovolvi Zostra 2019 a u mikrofonu, u druhého mikrofonu, toho prvního jsem já samozřejmě. Máme tady dva mikrofony, dva hosty, respektive jednoho hosta, jednoho moderátora, druhou, ne moderátorku, ale hostkou, abychom tady byli genderově vyvážení, je Jana Pupavová, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí Svoboda a přímá demokracie. Jana, vítejte ještě jednou. Dobrý večer. Vlastně jednou, po třetí v naší třetině. Tak na hokej nebo na fotbal, já se nedívám na sport. Na hokej jsou třetině, na fotbal jsou vlastně poloviny. No. To by mi teďka všichni chlapi dají teda. Jo. To asi jo.
No. Možná i některé ženy. Já nejsem takový prototyp, který by seděl s kuželkou, rozvaloval se na křesle a čo měl na fotbal, jo. Ani na hokej, takže... Já teda musím říct, že já fotbal taky ne, ale hokej, jelikož dcera hraje hokej, takže jo. Hokej taky vím, jinak bych normálně nevěděla. To je nějaký ženský hokej přímo? Ona hraje vlastně s klukama dohromady. Jo, takhle, to je nějaký smíšený, ale dost prak s nima nechodí společně, chodí, ne? Už chodí v odděleně, teda. Mají to rozdělený, ale myslím si, že nějaký náznaky takového toho šmírování ze stran kluků tam určitě jsou. Asi ano, nejenom na hokeji. A právě možná, když se bavíme o hokeji a o těch smíšených, ne sprchách, ale smíšené hře na hokej, tak podíváme se třeba na rodinu, protože to je takové docela zásadní téma, které definuje mnoho politických stran a hnutí. Každá strana vkládá totiž do svých témat i několik ryze domácích témat, aby se vyprofilovala a představila se svým voličům. Vy ve vašem programu akceptujete tradiční rodinnou politiku. Co to znamená v pojetí Evropského parlamentu? Jak chcete tradiční rodinnou politiku ovlivnit z europoslaneckých lavic? Tak my nechceme, aby tuto problematiku řešila Evropská unie. Tohle je záležitostí legislativy toho kterého státu, tedy u nás České republiky, a je to nebo vlastně tady na poslancích České republiky. Takže to je domácí záležitost. Domácí záležitost. Ale nemáte takový pocit, že Evropská unie přehnaně staví na piedestal a privileguje homosexuální a jiné sexuálně odlišné menšiny v rámci takzvaného genderového mainstreamingu? Jak byste to chtěla jako europoslankyně ovlivnit ve směru k podpoře tradičních rodinných svazků, ať už sociálně nebo i ekonomicky, podporou mladých rodin, bydlení a tak dále, bezúročné půjčky například, protože to právě v rámci nebo z pozici té Evropské unie ovlivnit lze. Takže není tak úplně pravda, že to je ryze domácí téma. Ano, tento pocit mám. Platí, že tuto problematiku nemá řešit Evropská unie. A musím říct, že hnutí SPD je jednoznačně pro podporu tradičních rodin a dětí. V Europarlamentu se hlasovalo o zákonu, který zavádí genderově neutrální jazyk a oslovení, kdy se vylučuje oslovení on a ona, nahrazením výrazu to, takže to Jana třeba, krácením úrodových slov, koncovky, upouštění od například oslovení dámy a pánové, neutrálním vážení, o tomto se hlasovalo v Europarlamentu. Nemáte takový pocit, že jsme opravdu v šíleném stavu, kde člověk tak na to jenom vytřeštěně zírá, kouká, naprosto nechápe, do jakého běsní se tu dostává? Takže co proti tomu vy jako europoslankyně můžete reálně dělat, než jenom líbivě řečnit o tom, že se vám to nelíbí, to je samozřejmě fajn, lidi zatleskají, protože lidi mají rádi, že jo, takové to plamené řečnění na tribuně, ale reálně co proti tomu můžeme dělat? Tak já určitě v Evropském parlamentu nechci řešit problémy, které jsou uměle nastolovány a nic neřeší. Já se chci nebo budu se soustředit na vše podstatné, co ovlivňuje reálný život našich občanů. Tyto zvrácenosti budeme určitě mít na starosti, nebo tyto zvrácenosti budeme mít na starosti určitě někdo jiný, pověřený europoslanec či poslankyně naší frakce. Ale já se vždy postavím záporně k těmto uměle nastolovaným návrhům v souladu s naším programem. Vy tvrdíte, že zvrácenosti bude mít na stole nebo na starosti někdo jiný. Vy nechcete řešit zvrácenosti v Evropském parlamentu? No, určitě chci řešit zvrácenosti, ale myslím si, že jsou tam i důležitější věci, které se mají řešit nebo které potřebují náš čas k řešení daného problému. Ale to si ty zvrácenosti budete přehazovat jako horký brambor, protože každý bude tvrdit, že je na stole něco důležitějšího než tyto zvrácenosti a v podstatě potom to nikdo nebude chtít řešit a v podstatě dostaneme se do toho stavu, jakém jsme teď pořád. Tak já určitě budu chtít, nebo určitě doufám teda, že celá naše frakce bude chtít, aby tyto zvrácenosti vůbec Evropský parlament, když to řeknu, nevypouštěl z úst nebo ze svého pléna. Takže to já budu bojovat pro to, aby vůbec tyto zvrácenosti Evropský parlament nenavrhoval. Tak blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Europarlament nemá žádnou zákonodárnou iniciativu. To jsme si tady řekli. Projev europoslance je omezený na 1 minutu. Co byste namítala na argument, že Evropský parlament je jakýmsi alibi Evropské unie, aby tím Evropským parlamentem vytvářela pouhé zdání demokratičnosti a ve skutečnosti tu reálnou moc třímá Evropská komise, kterou nikdo nevolil. A vy budete kandidovat na pozici europoslankyně, vás sice lidé budou volit, ale vy tu reálnou moc nemáte. Vy nemáte exekutivu, vy máte pouze legislativu.
Můžete tedy o něčem rozhodovat vy jako europoslankyně, než pouze filtrovat ty záležitosti, které proudí z Evropské komise? Ano, máte pravdu, s vaším názorem se plně shoduji a vaše otázka obsahuje i odpověď. Tak to bohužel je, ale většina obyvatel to tak nevnímá. A jak to vnímáte vy? Když kandidujete do Evropského parlamentu, tak vy to přece musíte vnímat jinak, protože jinak byste do Evropského parlamentu nekandidovala. Tak co si myslíte vy o tom, co reálně může europoslanec dosáhnout? Protože máme tu několik známých europoslanců, kteří něco prosadili, něco se jim povedlo. Máte třeba nějaká hlavní témata, která byste chtěla mít pod svou gescí vy třeba? Tak já určitě, jelikož vlastně kandiduju do Evropského parlamentu, tak chci hájit zájmy občanů, hlavně občanů teda České republiky. A myslím si, že vlastně i celý naše složení kandidátní listiny je vyvážený a budoucí zastoupení ve výborech a komisích je zaměřeno podle toho, čemu se dosud který kandidát odborně věnoval. Mojím cílem a úkolem je zlepšit úroveň kvality potravin, podpora domácích producentů, narovnání dotací pro výrobce prvotních surovin a samozřejmě problematika bezpečnosti, na kterou se v naší straně zaměřujeme především. Z uvedeného tady vyplývá, že bych chtěla pracovat ve výboru vnitřní trh a ochrana spotřebitelů a ve výboru občanské svobody, spravedlivosti a vnitřních věcí. Ráda bych se stala taky členkou delegace parlamentního výboru pro stabilizaci a přidružení Evropské unie Srbsko a pokusila se alespoň osobně pomoci našemu bratrskému národu a napravit chybu našich představitelů, kteří souhlasili s humanitárním bombardováním Srbska bez mandátu Rady bezpečnosti OSN. Spolupráce se měla prioritně zabývat vzájemně výhodnou spoluprácí v oblasti hospodářské a obchodní, abychom dokázali co nejefektivně blokovat škodlivá rozhodnutí jakéhokoliv orgánu Evropské unie nebo o nich alespoň informovat. Zeptám se vás právě na ty domácí zemědělce, domácí farmáře, protože my tady jednak tady máme dotační tituly, kterými jsou právě dotováni francouzští farmáři na úkor právě těch českých, protože naši farmáři dostávají dvoutřetinové dotace. A jak potom má český spotřebitel podporovat domácí trh, když domácí farmáři jsou o mnoho dražší než ti zahraniční? Já se přiznám, že v rámci tržního hospodářství mě to vůbec nezajímá. Pokud tady se mám chovat tržně, tak prostě kupuju to, co je levnější, samozřejmě s dbáním nebo s akcentací na kvalitu. Jo, nebudu kupovat ty největší šunty, které tu jsou dovážené, třeba i v rámci polského masa. I když je také otázka, do jaké míry se snaží Evropská unie jak si rozštípnout, vrazit klín mezi Česko a Polsko v rámci spolupráce s MIV4, tím, že bude rozeštvávat Česko a Polsko v rámci nekvalitního masa, které potom v Polsku ve výsledku se dozvídáme, že produkují zahraniční firmy, které v Polsku sídlí, nikoli Polsko jako takové, samotné Polsko. Ale když se tady vrátíme k českým farmářům, jak byste tady se stavěla k nám? Že pro českého spotřebitele se nevyplatí podporovat domácí farmáře, protože jsou velmi dražší než ti zahraniční. Ano, k té předchozí otázce máte pravdu. Myslím si, že Evropská unie, jelikož nám do České republiky dovážíme spousta jiných produktů nebo potravin, které jsou výrazně levnější, tak občané České republiky tyto potraviny, produkty kupují a tím pádem Česká republika vlastně... Na tom stavu tratí a nějakým způsobem je poškozovaná. Ano, je poškozovaná vlastně, protože nevydělávali ty podnikatele nebo ty zemědělci tolik, co měli a vlastně neuživili se. Takže tím pádem, jak již jsem říkala o té řepce a o tom, tak vlastně všechno v České republice je cenově nevyrovnané. Blížíme se tedy k závěru našeho rozhovoru. Jaký bere europoslanec plat? Zjišťovala jste si to? Podrobnosti jsem si ještě nezjišťovala. Myslím si, že to není v současné době aktuální problém. Myslím, že to pro vás aktuální problém bude v případě, když se dostanete do Europarlamentu a budete brát těch několik set tisíc. Tak... Ano, určitě teď je pro mě prioritní úspěšně zvládnutá kampaň, ale vím, že europoslanec je na poměry České republice ohodnocen nadstandardně a je to kolem něco kolem 200 tisíc. V každém případě chci peníze, vlastně, které bych dostávala, využívat i k fungování kanceláře vlastně pro styk s občany, ale nejen s nimi. Ráda bych prosazovala názory a požadavky. Jak chcete přesvědčit vaše potenciální voliče, že těch 200 tisíc korun měsíčně na vašem účtě není jednou z motivací vaší kandidatury na post europoslankyně? Tak tato otázka je otázkou důvěry mezi mnou a mými voliči. Myslím si, že se může každý přesvědčit při osobním setkání se mnou. Hovořila Jana Pupavová, která kandiduje do Evropského parlamentu za hnutí Svoboda a přímá demokracie. Já myslím, že v rámci toho vašeho 200 tisícového platu, tak si můžeme dohodnout, že pokud uspějete, tak až budete brát těch 200 tisíc, tak že mi koupíte dva rohlíky a 30 deka vlašáku. Určitě.
důvěra mezi voliči a vámi. Koupím. Ale já budu náročný, já budu chtít tmavé pečivo, tak budu, abych vás nezrujnoval. Jako, jo. Budu s tím počítat a určitě vám osobně, když to budu zvolena, přivezu 2 černé rohlíky a vy jste říkal ještě... A 30 deka vlašáků. To jsou takové ty studentské rychlovky, které jsme konzumovali všichni asi, že? Já nevím, jestli vy také. Sekaná ještě. Sekaná v housce možná. A ještě sekaná měla salát. Tak. Hovořila kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí Svoboda a přímá demokracie Jana Pupavová. Jano, já mám muziku, že jste přišla k nám do studia. Budeme vám držet palce, abyste uspěla. A uvidíme, jakým způsobem dopadnou eurovolby. Každopádně držíme vám palce a mějte se hezky a budeme rádi, když uspějete, takže vás tady přivítáme opět a budeme vám moci pogratulovat. Moc krát děkuju a přeju vám krásný večer všem posluchačům Svobodného vysílače. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na našich stránkách v rozhlasovém archivu na stránce svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit rovnou i na náš YouTube kanál, na které můžete poslouchat rovněž naše pořady a stát se tak odběrateli našeho kanálu. To by bylo vše od mikrofonu a zdraví Vítek z Eurovolby z Ostra 2019 na Svobodném vysílači. Přeju příjemný, ničím nerušený poslech dalších pořadů. Těším se opět s vámi příště naslyšenou.